Damy a pani, Jan Grał! Dobrý večer. Děkuji uctivě, dámy a panové, děkuji. Děkuji uctivě, vítám vás v roce 2018, což bude velký rok našich oslav, velkolepých oslav, protože budeme slavit 50 let od roku 68, nešťastného roku. Budeme slavit 100 let existence Republiky Česka, Československa, alias Česka, a 25 let České republiky. Ale budeme to slavit v ohromně, bych řekl, doufám, ideální a optimální čase, protože jsme svobodní, máme demokratický systém, který má řadu nedostatků, řadu chyb, my se to učíme, ale pořád je to jedno z nejlepších období té naší minulé historie, který naši předkové a případně my jsme prožili a bude záležet možná z velké části taky na nás, jakou další budoucnost si připravíme. Doporučoval bych proto sledovat kromě naší vnitřní politiky i tu zahraniční, protože ta může mít daleko větší vliv někdy na náš další osud, než ta vnitřní. A někdy stačí malá chyba v politice, aby se dějný osud zvrhnul na mnoho desetiletí špatně. Já vím, že se to takhle dobře klábosí a člověk si pak říká cestou domů, jak to mám ovlivnit. Někdy to nejde, ale někdy to jde a je důležitý nepromarnit ten okamžik, kdy to jde. Takže mysleme na to.